Pražský magistrát se rozhodl zbarvit pražskou MHD do barev pražského zábradlí, zákazových značek, zákazové pásky anebo do barev Slávie. Které gratuluju, protože se zrovna dostává do vedení 1-0. Uvidíme, jak se vyvine zbytek zápasu a mezi tím v poločase se pustíme Express. Tramvajová trať z pražského povstání bude prodloužena pouze na Pankrác. Městská část Praha 4 nesouhlasí s jejím prodloužením až na Budějovickou. Postupem času se totiž z drážního tělesa stalo parkoviště. Pro vedení Prahy 4 je očividně důležitější, aby mohly auta zabírat veřejný prostor místo toho, aby se zařídila kvalitní dopravní obslužnost. Tramvaj bude ukončena kolejovým přejezdem a tudíž budou linku 18 nejspíše obsluhovat pouze obousměrné tramvaje. Tato trať má odlehčit při uzavření stanice Pankrác kvůli stavbě metra D, což se tímto způsobem podaří jen částečně. Zároveň mohla tramvajová trať na Budějovickou fungovat jako kvalitní a kapacitní náhradní doprava při tradiční výměně pražců na lince metra C, která se odehrála naposledy o tomto prodlouženém víkendu. No ale budeme dál jezdit autobusem. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže opět škodí veřejné dopravě. Přednedávnem to odnesl Ústecký kraj, kterému ÚHS zrušil miliardovou soutěž na nové autobusy. Ovšem podle krajského soudu v Brně ÚHS zásadně chyboval, když soutěž zrušil a zároveň ignoroval všechny důkazy předložené krajem. Podle Ústeckého kraje byl postup ÚHS od začátku nezákonný, svévolný a hraničící se zneužitím úřední pravomoci. Kvůli tomuto zrušení soutěže si Ústecký kraj musel autobusy pronajímat a díky tomu byl nejdražším dopravcem podle ceny dopravního výkonu v České republice. Všimněte si, že to není poprvé, kdy ÚHS nějak brání jakékoliv změně v MHD, která by nebyla ve prospěch společnosti Buslight. Poté, co se koronavirus vrátil z dovolené, tak začal navštěvovat veřejné akce. Proto byla většina z nich, včetně autobusového dne PIT, zrušena. Nejspíš poslední předkoronová akce se konala o víkendu 19. a 20. září v Jihlavě k příležitosti oslav 111 let provozu autobusů a trolejbusů. Dopravní podnik a magistrát města Jihlavy to pojal velkolepě a připravil pro návštěvníky mnoho zajímavých akcí. Mimo jízdy historickými vozidly proběhlo první oficiální vpuštění trolejbusu 32 TR do provozu. Za zmínku stojí třeba i představení nového Solarisu Urbino 4. generace v CNG provedení. Hlas Dagmar Hazdrové, který hlásí pražské zastávky MHD, zná asi každý z vás. Již brzy by měl vystřídat jiný, mužský hlas, který už nyní hlásí na újezdě o možnosti přestupu na lanovku. V hlavním městě našich východních sousedů mají také drobnou změnu. Zastávku u úřadu vlády hlásí sama prezidentka Čaputová. Umíte si představit, že by náš pan prezident hlásil zastávku Pražský hrad? Dopravní podnik poprvé vypravil na pravidelnou linku rekonstruovaný vůz KT z Miškolce. Slibováno bylo jeho vypravení už na jaře, ale situaci zdržela reklamace oken, která sice stále trvá, ale drážní úřad tramvaj schválil i s touto lehkou závadou. No, v provozu vydržela 2 hodiny a poté byla pro poruchu stažena. V neděli 4.10. by se měl dopravce ČSAD Střední Čechy rozloučit se svými karosami C954E fotojízdou v Mělníku, a to se 6 zbylými provozními kusy. Těchto autobusů měl ČSAD Střední Čechy 60 kusů a po 19 letech končí svůj provoz. 25.9. opustil výrobní továrnu poslední vyrobený Airbus A380. Zajímavostí je ale taky fakt, že společnost Emirates již tyto Airbusy vyřazuje. Stále probíhají 2 dlouhodobé výluky. Připomínáme, že ta v Nádražní ulici potrvá do konce října a ta mezi Pražského povstání a vozovnou Pankrác potrvá až do konce listopadu. Rádi bychom vás také pozvali na další spanilový jízdu s metrobusem, která se bude tentokrát konat 17. října. Opět vypravíme vlastní autobus i s vlastními řidiči a tentokrát budeme končit v Sedlčanech. Více informací, včetně přihlašování, najdete v popisku. Vítám všechny fanoušky zpátky u druhého poločasu. Zrovna vidíme šanci Sparty. Centr, hlavička a je to gól! Sparta srovnává na 1-1, vážení diváci. Pokud chcete sledovat i zbytek tohoto zápasu, podívejte se k nám na sociální sítě a my se u dalšího zápasu budeme těšit.